19. Můžete někoho pozdravit kolem sebe, popřát mu plnost Božího požehnání do nového roku. Nový rok je tady před náma. Věřím, že jste vděční za ten minulý rok, rok 2018. A pojďme vstoupit do nového roku 2019 s očekáváním na to, co Bůh pro nás připravil. A nejlépe, jak můžeme začít ten nový... Lukáši, všechno nejlepší k narozeninám. To, jak můžeme nejlépe začít nový rok, je modlitbou. Je spousta různých iniciativ. Jedna z iniciativ je s Jentezenem Franklinem, pastorem z Ameriky, se tisíce, možná sta tisíce věřících připojou k půstu. Chci vás pozbudit, podle vaší víry můžete do toho vstoupit. Většina lidí se připoje k 21-dennímu půstu, kdy se modlí, buď plný, modlí a hledají Boha, buď je to plný půst, nebo Danielův půst, podle toho, jakou máte víru, buď na všech 21 dní, nebo jenom část dní. Ale chci vás pozbudit na začátku nového roku, aby jsme skutečně s modlitbou, aby jsme hledali Boha, aby jsme očekávali od něj, že Bůh chce mluvit k tobě. Možná bude mluvit k tobě dnes skrze moje kázání, ale ty nejsi závislý na mě, nejsi závislý na kázání žádného kazatele, buď závislý na něm. A on k tobě chce mluvit skrze Ducha Svatého. Chce osobně mluvit do každého života, do každého jednotlivého života. Chce mluvit i k nám, jako k rodinám. A já bych chtěl navázat na to, o čem jsem mluvil minulý týden. Trošku jsem navazoval i na tu konferenci, protože věřím, že pro nás byla důležitá na začátku prosince. Možná si pamatujete, už to bylo sice před rokem, ale možná si pamatujete, ve skutečnosti to bylo pár týdnů. A věřím, že Bůh k nám mluvil a že nám dal důležité slovo, že to bylo takové prorocké slovo. A bych chtěl jenom říct k tomu, proč je to tak důležité, protože v Efeským v 2. kapitole od 20. do 22. verše je napsáno, že základem církve je Kristus, ten nemůže být změněn, ale že církev je roste, nebo církev je budována skrze apoštolské a prorocké pomazání a že ty dary potom, které Bůh vkládá do nás, takže ten chrám, ta boží církev je takhle budována. Proto je důležité to boží slovo, je důležité nejenom boží slovo, který máme zapsaný, ale aby Duch Svatý ho obživoval, aby přišlo to prorocké slovo a Bůh skrze prorocké slovo, skrze tenhle dar ukazuje směr pro církev, ukazuje, kudy máme jít, co on chce dělat, aby jsme byli připraveni v našich srdcích. A na konferenci zaznělo silné prorocké slovo skrze Michaela Londýna i skrze Rune Borgso, kteří nám sloužili. A to slovo bylo především o tom, že to, co prorokoval už dříve v minulém století Smith Wigglesford, když Bůh mu ukázal různá probuzení, která přijdou. A to poslední probuzení má být probuzení žně. A to je čas, do kterého my vcházíme a Bůh nás chce na to připravit. Chce otevřít naše oči, aby jsme viděli tu žeň a věřím, že ta žeň, že bude spojená s boží láskou, že to nebude naše snažení a naše skutky, které přivedou lidi do božího království, ale že Bůh vmiluje svojí láskou lidi do svého království a že k tomu použije nás a že my na prvním místě budeme znát jeho lásku, budeme tak plní jeho lásky, že si nebudeme moct pomoct a budeme milovat ostatní lidi a ta láska, jak říkám, vmiluje ostatní lidi do božího království a musíme se nechat samozřejmě vést Duchem Svatým. A druhé takové slovo, které jsem nejdřív myslel, že úplně nesouvisí, ale souvisí, dneska se na to podíváme a uvidíme to, tak je, že Bůh chce pozdvihnout mladou generaci a to zaznělo mnohokrát během konference, ale to není jenom o tom, že starší generace už by neměla svůj smysl, naopak, já už do ní taky trochu patřím, ale že Bůh chce pozdvihnout mladé lidi, ve skutečnosti Bůh chce jednat ve všech generacích a jeho cíl je, aby jsme všichni jako jeho rodina od těch nejmenších až po ty největší, nejstarší, nejmladší až po ty nejstarší, nejmenší, nejvyšší, to je jedno, aby jsme nejtlustší, nejhubenější, aby jsme uctívali jeho, aby jsme sloužili jemu. To je na božím srdci a to je boží plán a ten se naplní.
Bůh je Bohem obnovení. A dneska chci kázat z Izajáše z 54. kapitoly, protože tam uvidíme spoustu z těchto věcí, o kterých jsem mluvil, které jsem načal. A je to nádherný prorocký slovo, samozřejmě celá kniha Izajáš je známou prorockou knihou a něco si řekneme na začátek o Izajáši, o tom duchovním kontextu, řekneme si něco o tom povolání proroka, jakým způsobem lidé měli zodpovědnost reagovat na prorocké slovo, na Boží slovo a pak se podíváme, půjdeme po verších a podíváme se na celou tu kapitolu Izajáše 54. A já se modlím, abych přinesl nejenom Boží slovo, ale abych přinesl jeho přítomnost, protože to je to nejdůležitější. Takže Izajáš, jenom časově, aby jsme viděli, Izajáš prorokuje někdy v 8. století. Izajáš je prorok, Bůh ho povolal, v 6. kapitole čteme o tom, on píše sám svědectví, jak Bůh s ním mluví, povolává ho v chrámě, jak se dotýká jeho života, pro mě jeho život. Celá ta kapitola, nebo celá ta kniha je rozdělená asi na tři hlavní části a v té první části Bůh k němu mluví a on mluví on mluví Boží slovo do Izraele ke svému národu, ale mluví o soudu a proto byl odmítnut, řekneme si víc o tom. Ta další část je o obnovení Izraela, ta poslední část je o tom, že Bůh chce zahrnout celý svět, že přinese spasení a jsou tam zahrnuty i pohani, to znamená, jsme tam zahrnuti i my. To povolání proroka bylo velice zajímavé, jenom prorok, král a kněz byli ti, kteří ve starém zákoně měli na sobě pomazání, mohli slyšet od Boha. A tenhle úkol nebo tahle služebnost byla velice důležitá, protože prorok byl člověk, kterému Bůh dal dar, aby viděl, aby slyšel od Boha, aby viděl věci v duchu, aby předal Boží poselství Božímu lidu. A Boží lid, který slyšel Boží slovo, když prorok říkal tak pravý Hospodin nebo tak pravý Pán, tak zodpovědnost Božího lidu byla naslouchat, to byla první věc, a pak zkoumat ty věci, jestliže jsou od Boha nebo ne. Pokud nebyli od Boha, pokud to byl falešný prorok a byl shledán falešným, tak měli vzít kamínky a házet je směrem k prorokovi a pokud uznali za to, že to bylo skutečně od Boha, tak měli zodpovědnost a ta zodpovědnost byla velká. Měli zodpovědnost za to připojit svoji víru k tomu, co Bůh říkal a kvůli lásce, kterou měli k Hospodinu, měli změnit svůj život, pokud to bylo potřeba a měli dělat něco směrem, tím směrem, kterým Bůh je vedl a tím směrem, který Bůh k ním mluvil. A to byl zásadní problém a to bylo, proč Izajáš byl v té době odmítán, protože Izajáš neprorokoval hezké věci. A lidé v té době se nechtěli měnit, proto chtěli slyšet jenom dobré poselství a dobré věci. Chtěli slyšet, nepotřebujete nic změnit, jste skvělí, jste úžasní, jste dobří, Bohu se líbíte a Bůh vás má rád. Tohle chtěli slyšet, ale Izajáš prorokoval zcela něco jiného. Říkal, jste zlí, jste špatní, odcházíte od Boha, potřebujete se k němu vrátit. A to je, co oni nechtěli slyšet, protože se nechtěli měnit. A proto většina proroků neměla moc lehký život. Často skončili ve vězení, protože nechtěli slyšet to, co Bůh jim říká. A tak se pojďme podívat na ten kontext. 54. kapitola je mezi 53. a 55. Všichni známe matematiku, že jo? A v 53. kapitola to je takový Mont Everest všech proroctví. Jestli se díváme na proroctví v Božím slově ve starém zákoně, tak proroctví můžeme vidět jako takový hory. Když se podíváš na tu horu a vidíš, jak je vysoká, jak se tyčí nad všema ostatníma a ta hora říká, tohle je, co Bůh říká, tohle je, co Bůh zaslibuje. A ta nejvyšší hora mezi všema proroctvíma je kapitola 53. Mimochodem je to kapitola, která je nejčastěji, tohle proroctví je nejčastěji zmiňováno v Novém zákoně. A Izajáš tady prorokuje 700 let před tím, než se to stalo, úplně přesně v duchu vidí, jak Ježíš je na kříži, jak umírá za naše hříchy, jako Mesiáš, který přišel zachránit tenhle svět. 700 let před tím, než se to stalo. Pak máme 54. kapitolu, ke které se dostaneme, kde Bůh mluví o obnovení Izraele, jak duchovně, tak fyzicky. Dostáváme se až do posledních časů, Nový Jeruzalém, a poslední bitva, všechny tyhle věci. A potom 55. kapitola, kde Bůh mluví velice silně o záchraně, zve Boží lid k sobě a mluví o záchraně pohanů, zahrnuje i pohany. Takže jste připraveni?
půjdeme do 54. kapitoly a v podstatě to Izajášovo poselství, nebo co se Bůh ptá skrze tuhle tu kapitolu, to je, co chci, aby jsme měli na mysli, tak zaznívá taková otázka, kterou Bůh se ptá. A tahle otázka je, budeš věřit v Boha, že je dobrý, i když život kolem tebe bude zlý? Budeš věřit v Boha, že je dobrý, i když život bude ukazovat na to, že se dějou i zlé věci? To je taková otázka, která visí ve vzduchu. A teď se pojďme podívat do prvního verše a na celou tu situaci, na celý ten kontext. Bůh tady promlouvá a říká, jásej neplodná, která si nikdy neměla děti. Zpívej a křič samou radostí, která si nikdy nerodila. Opuštěná totiž bude mít děti, víc dětí, než ta, co je provdaná, pravý Hospodin. Když Bůh mluví, tak je to někdy pro naše mysl někdy takový úplně, nedává to úplně logiku a smysl. Jakože mluví do situace, která je absolutně šílená. Mluví ke vdově. A samozřejmě ta vdova, která tady je, tak vdova reprezentuje samozřejmě Izrael, ale když se podíváme na tu vdovu, tak vidíme situaci Izraele. Mluví tady k vdově, která je neplodná a která je opuštěná. Vdova, která samozřejmě nemá děti, protože nemá manžela. A v Izraeli vdova bylo to určitým způsobem takové prokletí. A vdova potřebovala mnoho dětí. Když neměla zatím děti, tak to bylo pro vdovu velice těžké, protože v té době to nebylo jako dnes, kdy ženy mohly pracovat, tehdy to nešlo a byly závislé na svých dětech, které pokud mohly pracovat, tak se starali i o svoji matku. Takže byla to absolutně bezvýchodná situace. A tohle mluví, Bůh tady nazývá svůj lid Izrael, nazývá ji vdovou. Protože Izrael se v té době cítil podobným způsobem a možná ty se můžeš cítit podobným způsobem. Izrael v té době v podstatě se cítil hrozně, protože ten původní záměr, ten původní to přikázání i to zaslíbení, které Bůh dával Izraeli, bylo ploďte se a množte se, naplňte zemi, přineste ovoce. Skrze Abrahama víme, že Bůh chtěl požehnat skrze Izrael všechny rodiny a celý národy měli růst. A to bylo to, co měli prožívat, ale ve skutečnosti prožívají úplný opak. V té době, kdy Izajáš prorokuje, tak ze 12 kmenů Izraele to byl jediný kmen Juda, který uctíval Hospodina, zůstal jenom jeden a i oni byli odvlečeni, potom později, to bylo ještě předtím, potom byli odvlečeni do Babylona. V téhle době, kdy Izajáš prorokuje, tak byli pod útlakem Asýrie. Absolutně bezvýchodná situace. A tohle je něco, kdy Bůh, do téhle situace Bůh mluví a znova opakuje to zaslíbení růstu. A říká, ty budeš mít mnoho synů, jásej a raduj se. Bůh někdy mluví do naší situace, kdy my jsme absolutně dole, kdy nevidíme řešení, kdy nevidíme situaci přirozeným způsobem. Bůh do toho mluví a říká, budete růst, naplní se moje zaslíbení. A možná, když se podíváme na situaci svého života, možná se podíváme na situaci církve v České republice, v Evropě, můžeme to vidět podobně. Vdova prochází krizí a vidí opak toho, co Bůh zaslíbil. A to je často, co se může dít ve tvém i v mém životě. Bůh něco říká, ale my v našem životě vidíme absolutní opak toho. A pak se ptáme takovou zásadní otázku, a to je, jak teda bude vypadat moje budoucnost? Co teda zvítězí? Zvítězí ty okolnosti, ve kterých jsem? Anebo zvítězí to, co Bůh říká, to, co On zaslibuje? A to je otázka, kterou si klademe. Někdy pochybujeme dokonce o tom. Ty určitě ne, ale někteří ano. A pro takové období je velice důležitá jedna věc. Pokud procházíme těžkýma věcma, nebo pokud procházíme obdobím, kdy okolnosti mluví absolutní opak toho, než co zaslibuje Bůh, tak je důležitá jedna věc. A to je to, aby jsme se postavili na pevný základ. A co je ten pevný základ? Ten nejpevnější základ je, všechno se mění, ale jediná věc zůstává a ta se nikdy nezmění a to je slovo. Boží slovo.
potřebujeme živé Boží slovo, potřebujeme, aby Bůh promluvil do té situace. A proto Bůh mluví do téhle situace, chce mluvit i do tvojí situace. Já nevím, co prožíváš, Bůh to ví. A on chce vždycky mluvit do tvé situace. A většinou je to tak, že mluví absolutní opak, než to, co prožíváš. Jestli prožíváš nemoc, Bůh mluví zdraví. Jestli prožíváš útlak, Bůh mluví radost. Jestli prožíváš prokletí a tmu, tak Bůh říká světlo a požehnání. A většinou, když Bůh nám takhle mluví, my si to nedokážeme představit. Protože to, v čem žijeme, mluví o úplném opaku, o absolutním opaku. Ale Bůh říká, ano, je tady pro vás dobrá budoucnost. Raduj se, jásej, budeš mít víc dětí, než ta, která je vdaná. Já nejsem žena, nedovedu si to představit, nikdy jsem nebyl vdova. A máme děti s manželkou, ale nedovedu si to představit. Ale Bůh mluví do téhle situace a mluví absolutní opak. A teď já nevím, jak se nevdaná žena, která nemá děti a slyší tahle slova, co jí běží hlavou nebo co si může představit. Když mluví Bůh, tak si to nemůžeme dovolit, ale kdyby tohle ti řekl člověk, jak si říká, jsi normální, nebo myslíš to vážně, jako, jak si to mám představit, nevdaná vdova bude mít děti? To je zajímavé, ale Bůh je Bohem obnovení. Bůh je Bohem tvojí budoucnosti. Bůh mluví do okolností, Bůh mluví ke svému Izraeli, ke svému lidu a Bůh mluví i k nám jako k církvi. A co říká Bůh? Říká, možná si prošel těžkými časy a možná tě ještě nějaký těžký časy čekají, protože Izajáš, když tohle prorokuje, tak to ještě předtím, než šli do zajetí Babylona, ze kterého se potom po 70 letech vrátil. Ale tohle slovo stále platí. Říká, možná si prošel těžkýma časama, možná ještě nějaké těžké časy jsou před tebou, ale teď se raduj, protože budeš růst. Raduj se, říká Bůh. Vy se na mě díváte jako ta vdova. Proč? Protože těžkosti k nám také mluví. Ti těžkosti často říkají opak. Ti těžkosti nám říkají, nebo ty těžkosti nás tlačí a říkají, nevím, jestli tohle zaslíbení je pro mě. No, nebo jestli to tak má být, Bože, musíš to ty udělat. Často se tak necítíme, že bychom měli zpívat, že bychom měli jásat a že bychom měli chválit Pána. Ale to je dobrý čas, kdy se učíme poslechnout Boha. Kdy se učíme udělat prorocký akt víry. Když Bůh říká, raduj se, tak prostě ho poslechnout. A on dává i ten důvod, budeš mít ty děti. On chce, aby jsme viděli jeho, aby jsme odhlédli od těch věcí, od té situace, ve které jsme. A aby jsme ho skutečně chválili. Co kdyby jsme teď Boha poslechli? Co kdyby jsme teď povstali? Nemusíme křičet, nemusíme jásat. Podle té víry, kterou máš ve svém srdci, pojďme povstat a pojďme udělat akt víry. Pojďme ho chválit, pojďme mu děkovat. Pane, my ti děkujeme za tvoje zaslíbení, Pane, děkujeme ti za to, že když ty mluvíš, tak ty říkáš pravdu. Děkujeme ti, že tobě můžeme důvěřovat, Pane. Děkujeme ti za to, že i když naše situace je zoufalá, ty mluvíš pravý opak, Pane. My se rozhodujeme, že tobě budeme důvěřovat. Ty říkáš, jásej a raduj se, Pane. My se radujeme před tebou, Pane. My se nechceme dívat na tu situaci, Pane, ale my se chceme dívat na tebe a tobě důvěřujeme, Pane. My prorocky teď chválíme a jásáme před tebou, Pane. My se rozhodujeme, protože ty říkáš, jásej, tak my jásáme před tebou a my tě chválíme. O, my ti děkujeme, že ty jsi velký Bůh. Haleluja, když ty řekneš slovo, Pane, tak ono se stane. Haleluja, chválíme tě. O, děkujeme ti, Pane. Amen. Haleluja, tak můžeme se posadit. Dneska to možná bude jako v kostele, vstát, sednout. Uvidíme, musíme se nechat vést Duchem Svatým. Tohle jsem neměl v plánu. Ale věřím, že to je podobně, jako když Jošafat v druhé královské, ve třetí kapitole, čteme nádherný příběh. No, nádherný, je tam znova spousta napětí. A Jošafat jde bojovat do války s Moábem proti Moábcům.
A najednou jde s celou armádou a po 7 dnech, kdy nemají vodu, tak už jsou absolutně vyčerpaní a říkají, co teď budeme dělat. Jsou na poušti, kde není voda a vypadá to jako, že ta bitva skončí absolutním fiaskem, že král je vede špatným způsobem a najednou říkají, co budem dělat. A někdo radí králi a říká, hele, je tady nedaleko bydlí boží muž Eliáš. Pojďme se ho zeptat, on má Hospodinovo slovo. Pojďme se zeptat, co Bůh nám říká do téhle situace. To je velice dobré ptát se Boha. Bože, co ty říkáš do mojí situace? Takže poslali pro něj, nebyl moc ochotný a říká, kvůli Jošafatovi to teda udělám. Poslal si hudebníka, hudebník začal hrát, přišlo pomazání, proroctví a Eliáš prorokuje a říká, vykopejte na poušti co to měli vykovat, díry nebo prostě takový strouhy, takový úplně jakoby studny, vykopejte je a zítra tam bude voda. A v té situaci, ve které byli, to znělo znovu šíleně, podobně jako raduj se, budeš mít vdovo, budeš mít děti, budeš jí mít hodně. Podobně zní tohle, kdy Bůh říká, hele, zítra ráno vstanete a bude tam dost vody, jenom vykopejte díry, aby Bůh mohl tam tu vodu prostě nechat. Na poušti. A znovu, to je jako když Bůh mluví do téhle situace, jakože, cože? Tady na poušti máme kopat díry a zítra tady bude voda. To není normální, ale to je boží. Protože Bůh má moc jednat nadpřirozeně i ve tvém životě. Já věřím, že Duch Svatý k tobě mluví a říká, očekávej znovu, že Bůh tenhle rok chce jednat nadpřirozeným způsobem ve tvém životě. Nepřirozeným. Neočekávej jenom, co se může stát skrze nějaké okolnosti nebo něco. Očekávej, že On může nadpřirozeně změnit věc, která není přirozeně změnitelná. Uctívej Boha a očekávej od něho zázrak, protože On říká, a to, co říká, to taky může udělat. On mluví. Haleluja. Pojďme do druhého verše, aby jsme tady nebyli dlouho dneska. Proto pro svůj stan udělej víc místa. Plachty svých příbytků smile rozestři, roztáhni také svoje lana a zatluč kolíky. Rozmůžeš se totiž doprava i doleva, národům budou vládnout tvoji potomci a spustlá města obsadí. Wow. Bůh mluví k ty vdově a nejenom, že jí říká, aby chválila Boha, ale říká, aby udělala něco, aby připravila to místo. Znova je to takový prorocký akt, ona neměla žádné děti a Bůh ji žádá a říká, hele, kup si větší dům, musíš mít pokojičky pro ty děti, nakup postýlky, jo, podívej se po škole, už to všechno plánuj, protože ty děti přijdou a nejenom to, on říká, tyhle děti vyrostou, tyhle děti budou moji služebníci a oni obsadí města, která jsou pustá. Tyhle děti budou moji služebníci a oni udělají to, co jste nedoufali ani, že je možné, aby se stalo ve vaší generaci. Bůh chce jednat v dalších a v dalších generacích. Naše děti jsou důležité. Naše děti jsou důležité. A teď to nemyslím jenom fyzicky, ale i ty duchovní děti. Každý jeden člověk, kterého Bůh chce přivést a přivádět do téhle církve, je důležitý. A my máme zodpovědnost pečovat o ty lidi, modlit se za ně, milovat je, pomáhat jim, protože Bůh má s nima plán. On je chce použít mnohem víc než nás v těch dalších generacích. To budou ty naše děti a možná teď vidíme ty naše teenagery a ty naše děti, říkáme si, já ani nevím, jak to s ním dopadne, jestli vůbec bude Boha následovat nebo ne. Oni obsadí pustá města. Haleluja. Tam, kde nejsou církve v tomhle národě, budou. A naše děti tam budou sloužit. To je slovo Hospodinovo. To není moje přání, ale to je jeho slovo. To, co on říká. Takže tvé děti, naše děti, naplní města a celé národy. Takže my se musíme připravit, potřebujeme jednat podle toho. Ne, to zaslíbení růstu stále pro nás platí. Hej, zaslíbení růstu pro nás platí. Nehledě na okolnosti, nehledě na to, co jsme prožili, Bůh
bdí nad svým slovem a Bůh ho naplní. Proto Bůh říká, chval mě, evangelizuj, vysílej misionáře, dělej všechno, co je potřeba, připrav se na požehnání a na můj růst. Haleluja, sláva Bohu. Pojďme číst dál. 4. až 6. verš. Neboj se, nebudeš zahambena, nestyď se, nedojdeš potupy. Zapomeneš na hambu svého mládí, na potupu svého vzdovství nevzpomeneš víc. Tvým manželem je přece tvůj tvůrce, Hospodin zástupů. To jméno má. Svatý izraelský je ti vykupitelem. Bohem vší země se nazývá. Hospodin te totiž zpátky zavolá jako opuštěnou, strápenou manželku. Ženu, jenž byla v mládí provdána a potom zavržena, říká tvůj Bůh. Tohle je velice zajímavý a podíváme se na to trošku blíže, ale nejdřív, co Bůh tady říká, stále mluví k té vdově, mluví ke svému lidu, mluví k Izraeli, který miluje, mluví k ní jako k ženě, jako vdově a říká, neboj se, neboj se, on volá ženu k sobě a říká, vím, že se cítíš poníženě, vím, že cítíš hanbu, to je to, co každá vdova cítila. To, co cítí každá vdova i dnes, ale tenkrát to bylo ještě složitější a těžší. A on říká, vím, že cítíš hanbu, vím, že se cítíš ponížená, ale neboj se, budeš uzdravena. Neboj se, všechna tahle hanba bude uzdravena, bude smazána a bude zapomenuta. Neboj se. A pak jí říká, proč? Protože já jsem tvůj manžel, já jsem tvůj vykupitel. Tady vidíme, jak Bůh miluje, Bůh je nejenom otec, ale Bůh je manžel Izraela. To nám připomíná Krista a církev jako nevěstu. Bůh se nemění a v Kristu bojuje za svoji nevěstu, aby získal pro sebe, aby získal zpět. A tenhle stejný obraz vidíme ve Starém zákoně, kdy Bůh miluje svoji ženu. A tady přečteme si 7. verš, tady porozumíme trošku víc tomu, co se stalo. 7. a 8. verš. Opustil jsem tě na kratičkou chvíli, v nesmírném slitování tě však přivinu. Když mě na chvilku zloba přemohla, skrýl jsem před tebou svoji tvář, ale ve věčné lásce se však nad tebou slituji, říká tvůj vykupitel Hospodin. Tady můžeme rozumět tomu, co se stalo. Bůh miloval Izrael, neustále jim dával svoji lásku, jako manžel prokazoval lásku svoji ženě. Pořád jí miloval, pořád si jí předcházel různými způsoby. Ale co dělala jeho žena? Co dělal Izrael? Neopětoval jeho lásku. Odcházeli od Boha. Neustále hřešili proti němu. Izrael se stal cizoložníci. Opakovaně odcházeli k jiným bohům a ctili jiné bohy. A Bohu to zlomilo srdce a řekl, já už nemůžu dál. Proto Boží slovo říká, proto jsem na chviličku opustil. Stejně jako Ježíš, když visel na kříži, všechny tvoje a moje hříchy a hříchy celého světa byly na něm a Boží slovo říká, že Bůh Otec odvrátil tvář. A Ježíš se modlí a říká, Bože můj, proč jsi mě opustil? Tohle je teologický oříšek, protože Bůh, říkáme, že nikdy nikoho neopustí, ale jenom na maličkou chvíli, kvůli těm hříchům. A stejně tak tady říká, na maličkou chvíli opustil Izrael. Je to něco jako rozvod, o kterém tady čteme. Ale pak říká, ale kvůli lásce, kterou mám k tobě, se znovu vracím k tobě. Znovu si tě zamiluju, budu bojovat o tebe, budu bojovat za tebe. Že byl to Izrael, který hřešil vůči Bohu. A Bůh kvůli tomu duchovnímu cizoložství na malinkou chviličku opustil Izrael. Ale pojďme se podívat dál. On v 8. verši říká, že to bylo na chviličku. A 9. a 10. verš. Je to pro mě stejné jako za Noemových dnů, když jsem přísahal, že už na zem neuvedu Noemovu potopu. Právě tak nyní přísahám, můžeme říct přísahám, Bůh tady přísahá, to je silné slovo. Právě nyní přísahám, že už se na tebe nerozhněvám, že už tě nebudu přísně hubovat.
I kdyby hory někam odešly, i kdyby se chvěly pahorky, má láska od tebe nikdy neodejde. Smlouva mého pokoje se nezachvěje, pravý Hospodin, jenž s tebou soucítí. Bůh přichází a říká, ano, já jsem tě na malinkou chvíli opustil, ale teď tě neopustím, teď ve své lásce se tě nikdy nevzdám. Možná prožíváte útlak od Asýrie, možná ještě půjdete do Babylona, možná vás čekají těžké věci, ale já se vás nikdy nevzdám. A Bůh říká, a teď s váma činím novou smlouvu, nebo smlouvu, jako s Noémem, když přišla potopa jako soud. Potom Bůh ukázal duhu a mluvil k Noémovi a říkal, vždycky, když uvidíš duhu, tak si vzpomeň, je to znamení toho, co já říkám. A ta duha vždycky říká, viděli jste někdy duhu? Duch, Bůh vždycky mluví skrze tu duhu. A co vždycky říká? Co říká Božím slově, co řekl Noémovi? Už nikdy nebudu soudit tuhle zemi potopou. Duha k nám mluví. A stejně tak Bůh říká, tady je to stejný jako za dnu Noém, ale dělám novou smlouvu, smlouvu o pokoji. Už se na tebe nikdy nerozhněvám. Už se na tebe nikdy nerozhněvám. Budu tě milovat, budu bojovat o tebe. Teď už tě neopustím. Já jsem tvůj věrný manžel. Wow, ten nádherný, nevím, jak to vnímají muži teď, ale Bůh dává tohleto přirovnání. A já jsem přemýšlel nad tím, protože Bůh je spravedlivý. Věříme tomu, že Bůh je spravedlivý. Co Bůh udělal s tím hněvem? Jakým způsobem to Bůh vlastně vyřešil? Protože jestli se Bůh rozměval, bylo to jenom na chviličku, jenom malinká chvilička Božího hněvu, to je něco strašného. To není jako když se člověk hněvá, ale Boží hněv je něco hroznýho. Bůh se rozhněval jenom na malinkou chviličku a často si myslíme, že ta Boží láska je jenom tak, no tak dobře, ty jsi proti mě zhřešil, Izraeli, několikrát, ty jsi cizoložil, ale teď je to v pohodě, začněme znovu, jako by se nic nestalo. Ne, Bůh je spravedlivý a každý hřích musí být nějakým způsobem odčiněn nebo zaplacen. A jak se to stalo? Jak je možný, že Bůh tohle může říct? Jak je možný, že může dojít k takovému obnovení? A je to kvůli 53. kapitole, to jsem tam nedával, kluci, můžete to tam rychle dát. Pojďme se podívat, Izajáš 53. kapitola, od 2. do 5. verše. Můžeme od 1. Kdo uvěřil naší zprávě, komu se zjevila Hospodinova paže, vyrostl před ním jako proutek, jako kořínek ze země vyprahlé. Nebyl nápadný ani honosný, abychom na něj hleděli, nebylo na něm nic vidět, proč bychom po něm toužili. A teď od 3. verše. Opovržený a opuštěný lidmi, muž utrpení a zraněný bolestí, jako ten, před kterým tvář si zakrývají opovržený. Proč bychom si ho všímali? Bolesti, které nesl, však byly naše. Naše utrpení vzal na sebe. My jsme se ale domnívali, že od Boha trestán, bit a pokořen. On však byl proboden našimi proviněními, našimi vinami, trýzněn byl. Pro naše blaho snášel potrestání. Byli jsme uzdraveni jeho ranami. Wow, Mesiáš na kříži. Všechen hněv, všechen Boží hněv, i za to, co Izrael dělal Bohu po celá ta staletí, když cizoložili s cizími bohy jiných národů, všechna tahle vina zůstala na kříži. Všechna tahle vina byla vložena na Ježíše Krista, na našeho Mesiáše. Proto manželství může být obnoveno. Proto můžeme přijmout uzdravení pro každý vztah. Proto hřích může být odpuštěný. Proto zaslíbení růstu znovu může se stát realitou. Proto může znovu být obnoveno manželství. Cizoložství nevěsty bylo odpuštěno. Hřích je na kříži, na Ježíši. To, co bylo ztraceno, to, co vypadalo, že už není možné, bylo znovu obnoveno. Bůh je Bohem obnovení.
Tohle je poselství Izajáše 54. kapitoly. Bůh je Bohem obnovení. My se můžeme snažit, ale spoustu věcí už nemůžeme vrátit a nemůžeme je ani zvrátit a nemůžeme už nic udělat. Někdo říká, že na minulosti nejlepší je to, že minula, ale co s těma špatnýma věcma? Že ty nejsou důsledky. Bůh je ve své milosti a ve své lásce bere na sebe. Wow, tohle je náš Bůh, tohle je úžasný. A pojďme číst dál, 11. 12. verš. Izajáš 54, jsme zpátky. Ach, ty strápená, vichrem zmítaná, útěchy zbavená, ale já tě vybuduji tyrkysovými kameny. Na základ položím ti safíry, z rubinů vytvořím tvé cimbuří, tvé rány budou třpitné granáty a tvé hradby samé vzácné kameny. O čem tady Izajáš mluví? O čem tady Izajáš prorokuje? Lidi, Izajáš to byl borec normálně, to je síla, jak ho Bůh používá, jak on v duchu viděl ty věci. Víte, co tady viděl? On viděl přesně to, o čem 800 let po něm prorokuje Jan, apoštol Jan, který viděl něco, viděl to stejný, ne něco podobného, viděl to stejný, ale popsal to jinými slovy. Ve zjevení v 21. kapitole od 18. verše, o tom čteme. Tohle to viděl. Jeho hradba byla postavena z jaspisu, ale město bylo čisté zlato, podobné čistému sklu. Základy městské hradby byly ozdobeny všemi drahokamy. První základ byl jaspis, druhý safír, třetí chalcedon, čtvrtý smaragd, pátý sardonyx, šestý karneol, já to ani neznám, sedmý chryzolit, to je hodina biologie tady, osmý beryl, devátý topaz, desátý chryzopas, ano, chryzopras, ano, omlouvám se, jedenáctý hyacint, dvanáctý ametyst. A těch 12 bran bylo 12 perel. Každá z těch bran byla z jedné perly a ulice toho města byla ze zlata, čistého jako průhledné sklo. A neviděl jsem v něm žádný chrám, neboť jeho chrámem je Pán Bůh Všemohoucí a Beránek. O tomhle prorokuje Izajáš 800 let předtím, než ten stejný obraz viděl apoštol Jan. Mluví o novém Jeruzalému. A Bůh říká, tohle pro tebe učiním. Lidi, my máme dobrou budoucnost. Ať se děje cokoliv, my máme dobrou budoucnost. A to nejsou jenom slova útěchy, tohle je fakt. Tohle se normálně stane. My to uvidíme. Až to uvidím, tak řeknu, Pane, odpusť mi, že když jsem o tom kázal, takže jsem nerozuměl všem těm šutrům. Možná jsem to pletl, ale to bude taková nádherná. Možná prostě budeme jenom uctívat Boha. A teď pojďme do 13. verše a tady se zdržíme trošku déle, protože tohle je bomba. Všechny tvé děti, to je něco podobného jako v tom 3. verši, co Bůh zaslibuje té vdově, že ty děti naplní ta pustá města a tady říká, všechny tvé děti, řekni všechny, všechny tvé děti budou Hospodinovi učedníci. Budou zakoušet pokoj a blahobyt. Nepřáli byste si tohle pro své děti? A to není jenom přání, to je Boží zaslíbení. Bůh to říká. Všechny naše děti, i ty, které ještě nemáme, že ona neměla zatím, že jo, všechny ty děti. Bůh chtěl, aby Izrael viděl do budoucna, aby viděl to bohatství, které on dává v těch dětech. A všechny tvé děti budou Hospodinovi učedníci. To je skvělý zaslíbení. Modli se za svoje děti, jestli nevíš jak, vyznávej tenhle verš. Protože Bůh zaslíbil tohle. Tohle řekl o mojich a o tvojich dětech. A děti jsou tak důležitý. Rodina je tak důležitá. Všechny děti budou Hospodinovi učedníci. Haleluja. To je úžasný. A pojďme se podívat, pojďme odskočit do Malachiáše. Minule jsem to zmiňoval taky.
Dole jsou poslední slova ve starém zákoně. Většinou ta poslední slova mají nějakou speciální a významnou váhu. Stejně jako Ježíš poslední slova, která mluvil, tak nám odkázal to poslání, co je to nejdůležitější pro nás. A Malachiáš, nebo Bůh tady mluví skrze Malachiáše, a tohle jsou poslední slova, kdy Bůh mluví ve starém zákoně a potom 400 let mlčí. Jestli někdo 400 let mlčí, tak si vzpomínáš na to, co naposledy řekl? Říkáš si, co to naposledy řekl? A pojďme si přečíst Malachiáš poslední dva verše. Nevím, jaký máte překlad, jestli tam máte čtvrtou kapitolu nebo jenom třetí, delší. Ale každopádně 23. a 24. verš. Hle, ještě než přijde ten velký, hrozný Hospodinův den, ještě než Ježíš přijde podruhé, pošlu k vám proroka Eliáše, aby obrátil srdce otců k synům a srdce synů k otcům, abych až přijdu, neranil zemi prokletím. Bůh tady zjevuje svůj plán pro poslední časy. A samozřejmě, teď nemáme čas teologicky to rozebírat, protože Jan Křtitel byl ten Eliáš, který připravil cestu pro Ježíše, ale Eliáš teprve přijde. Víme, že ten Eliáš, který ho Bůh vzal, který byl tady na zemi a Bůh ho vzal, jak to mám říct, prostě ho vzal, jako byl ještě živý a vzal ho do nebe, tak ten stejný Eliáš se vrátí na konci věku a bude kázat a bude prorokovat. Ale já věřím, že tady je něco víc, o čem Bůh mluví, že Bůh v posledních časech posílá pomazání Eliáše. Že Duch Svatý bude jednat speciálním způsobem. A Bůh přinese obnovení svýho lidu. Bůh bude dělat nádherné věci. A to je zajímavé, protože tu strategii, kterou Bůh si vybral, to, jak chce jednat v posledních časech, ve kterých věřím, že jsme, tak to je, že nechce jednat skrze politiky, nechce jednat skrze vzdělání, nevybral si ani podnikatele, nevybral si z toho nic. Dokonce ani nemluví o velkých božích služebnících. Ale mluví o rodině. Mluví o synech a otcích. Mluví o tom, že to pomazání, které pošle tady na zem, že bude dělat jednu věc, že bude spojovat rodiny. Že srdce otců se spojí, že srdce otců bude obráceno k synům. A zpátky srdce synů se obrátí k otcům. V 2. Timoteovi 3. kapitola, nebudeme to číst, ale tam se mluví o tom, apoštol Pavel říká, jak to bude vypadat v těch posledních časech. A minule jsme o tom mluvili, že boží sláva bude obrovská na církvi, ale současně bude obrovský pronásledování. A bude velká temnota ve světě. A to, co je tam popisováno, je, že lidé, jak to bude vypadat. A hodně z těch věcí, které jsou tam popsány, tak se týkají rodiny. Je tam o tom, že nebudou milovat své rodiče, že budou proti a že tohle bude absolutně smazány. A to je přesně, co vidíme. Manželství je v tomhle světě je přežitý koncept. Absolutně přežitý. Mluví se o partnerství a je jedno, jaký partner s kým a jestli to jsou lidi nebo zvířata. Prostě to je koncept, který je absolutně smazány. Dneska 1/3 statistiky říká, a to roste, exponenciálně to roste nahoru, 1/3 dětí dnes má jenom jednoho rodiče. Tohle je svět, ve kterém žijeme. Možná mezi křesťany je to lepší, ale tohle je svět, ve kterém žijeme. Ale tohle Bůh chce měnit. Bůh chce jednat v generacích, Bůh chce jednat s rodinou a v posledních časech si použije rodinu. Jako obraz Krista a nevěsty. Jako obraz boží lásky, protože v rodině, tam jsme si nejblíž, že? Tam je potřeba to odpuštění, tam je potřeba ta láska, tam to žijeme. To je ten obraz, který Bůh chce, aby byl vidět. Ne jedna církev, ne národ, ale každá jednotlivá rodina. My jsme ti jeho agenti tady na zemi. Proto je tak důležité, jsou tak důležité naše rodiny. A celá rodina, teď nemyslím jenom tebe s manželkou, ale společně s dětmi. Bůh chce dát tohle dohromady celé rodiny. A s tím souvisí další věci. Duchovní rodičovství. Lidé, kteří nebudou mít rodiče a nemají rodiče, chcou rodinu. A kde ji najdou? Bůh má tuhle rodinu pro ně tady.
aby jsme my pro ně byli duchovní matky a duchovní otcové. S tímto souvisí starat se o vdovy, přijímat sirotky. To je součástí přípravy příchodu našeho Pána. To je, co Bůh chce dělat. To je ta Eliášova doba. Když se podíváme zpátky do Starého zákona, tak vidíme podobný obraz v době Eliáše. Ty doby se hodně opakují. V době Eliáše to v rodinách nebylo asi tak strašné jako dnes. Ale vidíme, když čteme tu dobu, tak čteme, co se tam dělo. Králové, vůdci a otcové neváhali zneužívat svoje syny a svoje děti ke svému vlastnímu úspěchu. To bylo běžné v té době. A do toho Bůh posílá Eliáše, posílá ho tam jako, nejenom jako proroka, jako božího služebníka, ale jako obraz Boha, jako obraz otce, který přichází k vdově a stará se o vdovu. Nadpřirozeným způsobem se o ní stará. Stará se o jejího syna, který když zemřel, tak ho křísí z mrtvých, protože to je jediná naděje pro její život, její syn. Tohle je obraz, který Bůh přináší skrze Eliáše. A tohodle ducha Eliáše Bůh chce poslat v posledních časech. Chce obnovit rodiny, chce zachránit naše děti, chce, aby naše děti byly Hospodinovi učedníci, aby obnovili města, která jsou rozbitá, ztroskotána. Haleluja. Pojďme číst dál. 14. 15. verš. Založena budeš na spravedlnosti, zbavena násilí bez obav, budeš žít, nepřiblíží se k tobě žádné neštěstí. A teď můžete si přehrávat historii Izraele, holokaust, všechny tyhle ty věci, ale Bůh stále mluví tohle. Kdyby tě snad přesto někdo napadl, nebudu s ním já, kdokoliv by tě chtěl napadnout, padne před tebou. Bůh tady zaslibuje, mluví tady o posledních časech, mluví tady o tisíciletém království. Jakoby Bůh říkal, já jsem vás vychovával skrze okolní národy, vy jste zažívali příkoří a všechny tyhle věci, ale přijde tisícileté království a já sám budu bojovat za vás. Já sám porazím všechny nepřátele. Všechny je porazím. A co je zajímavé, že z historie nebo z Božího slova víme, že po tisíciletém království, kdy Ježíš královal, kdy bude královat, kdy požehnání bylo tady na zemi, tak je napsáno, že ďábel bude ještě jednou vypuštěn. A odehraje se ta největší bitva. Všechny národy, koalice národů, říká Boží slovo, se postaví proti jednomu malému národu a to je Izrael. Bude největší bitva, válka v údolí Megiddo, Armagedon. A Bůh je všechny porazí. Bůh zvítězí, protože on je vítěz. Všichni padnou. V 16. verš říká, hle, to já jsem stvořil kováře, jenž dmíchá uhlí ve výhni a vyrábí zbraně k jejich účelu. Tentýž já jsem stvořil také z houbce, aby působil záhubu. Bůh tady neříká, ty zlé věci, které se dějou, já způsobuju, ale Bůh říká, já jsem dokonce stvořil ten, který, toho, který to působí. Co tím říká? On je stvoření. Já jsem stvořitel. Jinými slovy Bůh říká, já jsem ho stvořil, já mám mnohonásobně větší moc. Já mu umím zatočit krkem, když na to přijde čas. Jinými slovy, to je velice volný překlad, nebo můj výklad, jestli chcete. A pojďme se podívat na poslední verš, ale nebude dneska poslední, poslední verš 54. kapitole. Žádná zbraň vyrobená proti tobě se nesetká se zdarem. Každý jazyk, jenž tě obvinuje, usvědčíš. To je dědictví služebníků Hospodinových a vítězství, jenž jim zajistím, praví Hospodin. Máme tady nějaký boží služebníky? Máme tady někoho, kdo patří Hospodinu? Někteří jste váhaví, jestli jsi přijal Ježíše do svého srdce, jsi jeho spravedlivý, on ti přidal svoji spravedlnost. Tohle je nádherný zaslíbení, které není jenom pro Izrael, ale je pro každého jednoho z nás. Bůh říká, že tohle je dědictví. Vítězství patří těm, kteří jsou jeho. Haleluja, vítězství patří těm, kteří jsou jeho.
Žádná zbraň vyrobená proti tobě se nesetká se zdarem. A každý jazyk, který vystoupí proti tobě, potupíš na soudu. Proto se můžeme ve víře radovat, i když naše okolnosti jsou špatné. Proto můžeme důvěřovat Bohu, chválit ho a radovat se, protože konečné vítězství patří Bohu a těm, kteří jsou jeho. Já nevím, lidi, co nás čeká. Možná nás čeká ještě horší věci, než které jsme si dovedli představit, nevím, ale Bůh říká, že nás miluje a že vítězství je naše, pokud jsme v něm. Tohle je historie, tohle je budoucnost, která nás čeká. Proto Bůh k nám mluví. Nejenom, že nás se pozbudí, ale chce nám něco ukázat. Bůh se neustále snaží nám říct, prosím, nedívej se, a já vím, že to je těžký, protože já to prožívám to stejný. Bůh říká, prosím, nedívej se na ty okolnosti, ve kterých jsi. Nepřiřazuj jim takovou důležitost. Dívej se na moje zaslíbení. Dívej se na to, co já říkám, protože dokonce nebe i země pomine. Všechno skolabuje, ale moje slovo vždycky zůstane. Moje slovo bude vždycky pevné. Čeho se přidržíme? Jestli se přidržíme těch okolností, padneme spolu s něma. Ale jestli se přidržíme Boha a jeho slova, tehdy budeme, prožijeme to vítězství, které on připravil pro nás. Haleluja. Bůh má to nejlepší. Víte, my někdy si představujeme, a když jsme v té těžké situaci, tak nevím, jestli to tak máte, ale já to tak mám často. Žádám Boha aspoň, aby trošku ulevil. Aby se aspoň mohl nadechnout, abych prostě... Ale Bůh má něco mnohem víc. Stejně jako tady. Bůh jim neříká, hele, vy jste v hrozný situaci, já přijdu, já vám pomůžu a já vás zachráním. Jakože politicky nebo vojensky. Bůh říká úplně něco jiného. Bůh říká, hele, já jsem se rozhodl, nejenom, že ti trochu pomůžu, nejenom, že tě vysvobodím, ale já jsem se rozhodl, že tě zahrnu do svojí rodiny. Já budu tvůj manžel a ty budeš moje manželka. A budeme mít spolu děcka. To mi zní trochu lépe, než jako trochu pomoc, nebo nějaká záchrana, nebo jenom úleva. Boží plán je vždycky lepší, než si představujeme. Boží plán je vždycky lepší, než to, co my bychom si možná přáli. Je to stejné jako v Ozeáši, nemáme na to čas, ale Ozeáš je velice zajímavé proroctví a Bůh ho použil úplně šíleným způsobem. Bůh mluvil k Ozeáši a řekl, hele, běž na trh s lidma, to dříve tak bylo, a kup si tam prostitutku, přijmi za svoji manželku, a to bude jako proroctví obraz o tom, že já jsem milující Hospodin, který vykupuje svůj Izrael a přijímá jako manžel za svoji ženu Izrael. Šílený proroctví, šílená věc. A nevím, jestli bych poslechl, kdybych byl Izajáš. Ale to je úplně jedno, ale to patří k tomu obrázku, proto to zmiňuji. Ale s čím to souvisí, a to chci zdůraznit znova, aby jsme tohle vnímali, aby jsme tohle věděli, že Boží strategie pro poslední časy je rodina. Bůh chce poslat pomazání Eliáše, který bude obracet srdce otců k synům a srdce synů k otcům. Ve skutečnosti jeden teolog řekl, že ten správný překlad tohle pasáže je, že Bůh chce srdce otců spolu se svými syny obrátit k Pánu. Je to jiným způsobem řečeno, ale společně otcové a synové budou uctívat Pána. Že chce obrátit celé rodiny, pozornost celým rodin, nejenom obrátit pozornost v rodině k sobě samotným, ale celé rodiny, pozornost celé rodiny k Bohu. Tohle je zaslíbení, tohle je něco, co Duch Svatý chce dělat. Chce obnovovat rodiny. A možná je neobnoví vždycky fyzicky, ale to, co chce dělat, chce, aby si našel svoji rodinu v církvi. A Bůh chce doplnit všechno, co si možná ztratil v tomhle světě. Každopádně nás všechny chce sjednotit a spojit k tomu, aby jsme jeho oslavovali.
ať je to fyzická nebo duchovní rodina. Bůh chce přivést celé rodiny a celé národy k Pánu. Haleluja. To mi říká jednu věc, která z toho vyvstává celkem logicky, a to je to, jakoby Bůh jim říkal, hele, jestli jste se mnou, nikdy nemůžete prohrát. To je povzbudivý, ne? Nikdy nemůžete prohrát. Moje vítězství je vaše dědictví. My máme spoustu dědictví od Hospodina a jedno z dědictví, které máme, je jeho vítězství. Jeho vítězství je tvoje a moje dědictví. Proto můžeme věřit, proto můžeme očekávat a proto Bůh si může dovolit přijít vdově a říct, raduj se, protože budeš mít hodně dětí, budeš mít víc dětí, než ta, která má manžela, která má rodinu. Proto se rozhodně chválit. Očekávej velké věci. Křič radostí, protože tyhle věci se stanou. A pak přichází nepřítel. Přichází nepřítel, který také mluví. A možná tady sedíš a říkáš si, to je dobrý, zní to povzbudivě, ale nevím, jestli to může být realita. A Satan přichází s odsouzením a říká, buď realista, dívej se na tu situaci. To se už nikdy nezmění. Boží zaslíbení se nestanou. Tvoje děti nebudou Hospodinoví učedníci. Ta situace se nezmění. Situace. Mladí pro Boha neporostou. Už neuvidíš Boží růst. Tahle církev už neuvidí Boží požehnání. Jestli Bůh něco takového mluví, potom tady máme ten 17. verš. Řekni mu, žádná zbraň vyrobená proti mně se nesetká se zdarem. A každý takový jazyk, který se pozdvihuje nad Boha, já potupím na soudu. Můžeme odmítnout tyhle ty řeči a důvěřovat Bohu, protože on je ten, který má poslední slovo. A ty jsi spravedlivý v Bohu. Proto se můžeme rozšířit v duchu. Proto můžeme jásat v Bohu. Proto můžeme očekávat velké věci od Boha. Ne jako nějakou naději, ne jako nějaké přání, ale protože Bůh to řekl. Protože on nám oznamuje svoji budoucnost, která je dobrá, lepší, než si dokážeme představit. Takže zakončíme Izajášem v 55. kapitoli. Izajáš, největší prorok, největší evangelista starého zákona, když to tak řeknu, v 53. kapitole mluví o obnovení víry. Mesiáš na kříži. 700 let předtím, než se to stalo, on v duchu vidí Mesiáše, který trpí za naše hříchy. 54. kapitola, kterou jsme teď prošli, je obnovení radosti. Nový Jeruzalém, nádherná budoucnost. 800 let předtím, než to viděl Jan, evangelista Jan, Izajáš mluví o novém Jeruzalému. A 53. kapitola je obnovení synoství. Víte, Bůh nám dává radost. Bůh říká, raduj se, on nám chce přidat radost. A tahle radost možná nezmění naše okolnosti. Ale tahle radost nám pomůže projít těma okolnostma. Proto je tak důležité, aby jsme měli radost v Bohu. A zakončíme 55. kapitolu. Víme, že v Biblii kapitoly nejsou, máme je tam jenom my, aby jsme se v tom mohli orientovat. Ale proroctví dál pokračuje a on říká, ach, všichni žízniví, pojďte k vodě i vy, kdo nemáte žádné peníze. Jestli si dal všechny peníze do sbírky, mám pro tebe dobrou zprávu. Můžeš přijít k Bohu i bez peněz. On říká, pojďte, kupujte a jeste. Pojďte, kupujte bez peněz víno a mléko bezplatně. Tohle je nejlepší obchod, který znám. Neznám obchod, kde se nemusí platit. To je jediný obchod, kde se nemusí platit. Bůh říká, on nás zve. Zve nás k sobě. Proč utrácíte peníze v Kauflandu a jinde? Nikoli za chléb svůj výdělek i za to, co nenasycuje.
to, co tam utratíš v Kauflandu a sníš, tak ti nasytí jenom na chvilku. Je tady něco, ten pokrm, který Bůh pro tebe má, pokrm, který tě nasytí navždycky. Poslechněte raději mě a jeste, co je dobré. Potěšte svoji duši lahodným pokrmem. To je Boží přítomnost, to je chvála. Nakloňte ucho a pojďte ke mně. Poslouchejte a živi buďte. Věčnou smlouvu chci s vámi uzavřít. Potvrdit lásku, jen jsem zaslíbil Davidovi, Abrahamovi, Jákobovi, všem Božím služebníkům. Poprosím chválu, aby přišla. A tím chci, aby jsme zakončili. Bůh nás tady zve a říká, pojď. Jestli jsi tady, jestli máš žízeň, jestli cítíš nějaký nedostatek, jestli vnímáš, že potřebuješ doplnit ve své duši něco. Bůh říká, pojď, přijď se svou potřebou. Možná říkáš, Bože, já ti nemám co přinést. Já nemám ani peníze, nemám, co bych ti dal, co bych ti přinesl. Bůh říká, nevadí, přijď a kupuj zadarmo. Přijmi od Boha. A my říkáme zadarmo. Bůh může říct zadarmo. Proč? Protože jeho syn Ježíš Kristus na kříži trpěl a vzal všechny viny. Všechny ty věci, které byly proti, už visely na kříži. Proto Bůh může říct, přijď a ber zadarmo, protože on za to zaplatil tu nejvyšší cenu. To není, že to je zadarmo, ale ta nejvyšší cena byla za to zaplacena, ale Bůh nám to teď dává a říká, ty můžeš nakupovat zadarmo. A Bůh říká, nedávej svoji lásku někomu jinému, něčemu jinému, protože budeš znovu zklamaný. Jediné uspokojení je ve mně. Jediné uspokojení a lásku, která tě může naplnit, mám já. A tohle je Boží pozvání. A já ti chci povzbudit. Pojďme se postavit všichni společně. A chci nás povzbudit, aby jsme očekávali od Boha dobré věci, aby jsme očekávali nadpřirozené věci od něj v roce 2019. A já bych chtěl, aby jsme vyjádřili tohle Boží pozvání, aby jsme na něho reagovali. Chci udělat takovou výzvu, nikdy jsem to nedělal, ale vnímám, jsem se modlil, tak jsem to viděl před svýma očima a věřím, že tohle mám udělat. Pojďme, věřím, že Bůh nás zve a říká, přijď se svojí potřebou, přijď ke mně se svojí potřebou, nakup ode mě a nakup zadarmo. Já chci, aby jsme se teď stišili chvíli a aby si prohledal své srdce, aby si prohledal svoji duši. Jakoukoliv potřebu máš, cokoliv vnímáš, že bys chtěl požádat Boha, aby naplnil jakoukoliv tuhle potřebu. Možná jsou věci, které se dějí ve tvém životě a možná si přestal očekávat, že by Bůh mohl zasáhnout v té oblasti života. A Bůh říká, prosím, nehledej jinde. Přijď ke mně. Já chci naplnit tu potřebu. Nakupuj ode mě. Protože ve vztahu se mnou nebudeš nikdy zklamaný. Jestli máš jakoukoliv takovou potřebu, já věřím, že to máme udělat. Samozřejmě můžeš zůstat na tom místě, kde jsi a Bůh tě slyší z jakéhokoliv místa, ale já věřím, že tohle mám udělat a pozbudit vás, abyste udělali ten prorocký krok. Že chcete prorocky vyjádřit tomu, ano Bože, já věřím, že ty máš moc, že ty můžeš naplnit tuhle potřebu v mém životě. Jestli je cokoliv takovýho, prosím, udělej tenhle prorocký krok a přijď sem dopředu jako znamení. Bože, věřím, že ty můžeš naplnit tuhle potřebu v mém životě. Přijď sem dopředu právě teď a modli se, nemusíš volat, můžeš jenom ve svém srdci požádat Boha o tu konkrétní potřebu, kterou máš. Bůh říká, přijď a nakupuj ode mě zadarmo. Přijď ty, který jsi hladový a žíznivý, ty, který máš jakoukoliv potřebu, přijď ke mně. Já chci dokázat svoji smlouvu lásky, kterou mám k tobě. Přijď prosím k němu. Udělej ten prorocký krok a můžeš ho požádat a volat k němu. Řekni, Bože, tohle očekávám, že pro mě uděláš v tomhle roce.
očekávám, že budeš nadpřirozeným způsobem jednat v oblasti, kde to vypadá, že není možné, aby se něco změnilo. Chválíme tě, Pane. Amen. A pojďme ho společně chválit. Ještě můžete přicházet, učinit tenhle prorocký krok. Možná pojďte víc dopředu, přichází víc lidí, aby jsme se tady vešli. Víte, chci vás povzbudit k jedné věci. Proroctví je silná věc. Já chci tuhle výzvu dělat ještě jednou, protože velice silně cítím, že Bůh má průlom pro tvůj život, ale ty ses rozhodnul zůstat na svém místě. Není v tom rozdíl a je v tom rozdíl. Někdy Bůh nám ukáže jenom jeden krok, jednu část a dá nám výzvu a říká přijď. A tehdy, když přijdeš, tak se něco stane. My tomu nerozumíme, ale Bůh očekává naši poslušnost. Samozřejmě, On tě miluje. Ale někdy ta prorocká věc, ten prorocký krok má pro Boha velký význam. Asi ne všichni, ale věřím, že někteří další máte tady být. A nejde o to, aby tohle místo bylo plné. Ale věřím, že to je mezi tebou a Bohem. Že je něco ve tvé duši a ty voláš k Bohu a chceš, aby jednal v té oblasti. A Bůh říká, přijď. A ten prorocký krok je v tom, že ty řekneš, ano Bože, já tímhle ukazuju, že ti důvěřuju, že ty budeš jednat nadpřirozeným způsobem. Když budeme chválit Pána, můžete ještě přicházet a volat k němu. Že není to na mě, já to nemůžu způsobit, ale Bůh je tady dnes přítomný. Žádej ho a volej k němu. Je to mezi tebou a mezi ním. Pojďme ho chválit. Pane, vem mě k sobě blíže, na tvé blízkosti vždy víc.